Ne, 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 co to je? Jak to, že mě to vyhodilo takhle? Pomoc, aspoň ty se před nás nesmíš dostat. Jo, to vypadá v pohodě. Teď tam nejezdi, ne! To není možný, to není možný. To je Čupčelý, mé jméno je Nikola a já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát můžete teda vidět, že to je z GTA 5 a GTA 5 online a já nemůžu uvěřit svým uším, že mi někdo teďka volá. A ne, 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 tebe vůbec ani trochu nechci. Chtěl jsem teda říct, že jo, bude to vlastně první díl z GTAčka online, co jsem vlastně kdy natáčel. Je to takový zvláštní, protože vlastně na každou hru si v podstatě člověk musí zvyknout, takže já úplně přesně nevím, jako, jak to bude probíhat tady to videa. Doufám, že co nejlíp, možná, že bychom tady začátku to mohli tak nějak jako popohnat tím, že tady vyberem třeba tady ten obchod. No, nemuselo by mu to tak trvat, ale tak, co se dá dělat, no, tak dělej, dělej. Ono tady, hele, ještě musím říct jednu důležitou věc. Tady u těch chlápků si člověk musí dávat hrozný bacha, protože mně se jednou stalo, jsem v klidu odcházel, jo. Vidíte to? Vidíte to? Ne. Prostě tomu, to, těmhle nesmíte věřit, jo. Těmhle nesmíte věřit, protože prostě sice mi tam vyházel, kolik mi dal. Já ani nevím, já na to tak nějak nekoukám, já spíš beru jakoby ty peníze jenom tak nějak pro zábavu, řekněme. Protože tak nějak tisíc dolarů mě úplně nevytrhne, ale prostě jak v pohodě ty peníze, prostě to tam vyházel, jo, v poho, a najednou prostě to na mě vytáhnul a to už nebylo úplně příjemný, to už nebylo úplně příjemný a mám pocit, že mě uvidí, počkej, jeď, to bylo hodně těsný, to bylo hodně těsný, ono tady to auto není jako úplně zrovna dvakrát vhodný do těch hor. No, utekli jsme jim? Počkejte to vážně. No ne, to jsem ani nevěděl, že něco takového fakt existuje. Tak jo, konečně se mi podařilo teda aspoň něco zapnout. Já už jsem se lekl, že se snad nikam nepřipojím, protože tam, kam jsem se připojil poprvé, tak samozřejmě jsem od toho měl velký očekávání, jakože to bude super hra, že si fakt zahrajem, že to bude zábava. No, samozřejmě opravdu velice nečekaný bylo to, že ze hry nás vyhodili, prostě mě kikli, jo, což se mi snad ještě v životě nestalo, že by mě jako někdo kiknul, prostě mě kikli, jo. Takže tam jsem si asi nehrál, já jsem, tam si asi nezahrajem. On bude asi lehce schovaný důvod v tom, že já jsem se jako docela smál obleku jednoho z těch, co tam byli, tak možná, že to byl ten host, jo, a prostě mě kiknul, když viděl, že se mu směl, jo, je to taky možný. Zvolil jsem tady takovouhle zelenou kšiltovku a šátek, no, tak uvidíme, třeba nám přinese štěstí, třeba taky ne. Jak tam mám vlíst, já na to nemůžu přijít, hele. Jo, takhle. A už jsem se bál, že se mi to nepodaří. Počkej, jak se tam mám... Jo. Tak pojď. Třeba bude šikovnější než já. Jo, bude, ten tam nasednu hnedka. Tak jo, jedem. No, než vystoupíme, tak si asi budeme muset poradit tady s milionama hošanů, který tady chtějí dělat problémy. Pojď teďka rychle, pojď. No. Snad jsi nechtěl dělat nějaký potíže. Hele, my si vezmeme AKčko pořádný, protože s tím mě asi jen tak někdo nedá. Hele, počkej. Je tady vůbec něco, co by nás zajímalo? Tady jsme jakože lehce v podpalubí vlastně. Podpalubí, no, to asi neexistuje. Ono jich tady je teda hodně. Já nevím přesně, jestli už máš dost. Jo, ten asi dost už má. Co je tohle? Tady asi nic dělá. Tady někdo... střílí! To naštěstí nebylo po nás. No tak. Víte, tady nic není, jsem sem chodil zbytečně. Jsem sem chodil totálně zbytečně, můžu aspoň jít sem. Jistě, že nemůžu, no jo. Jasně. Takže asi to bude chtít se vrátit. A jít asi nahoru, protože...
Jako tady nic není. Ah, jak já nesnáším mise, kde záleží na tom, jak to udělají ostatní. No ne, nemůžu uvěřit tomu, že mě ta hra hodila až k té lodi, že tam nebudu muset jezdit zbytečně. Tak to je teda pecka, to jsem fakt nečekal. Mám nechat řídit tohle hocha, já se úplně obávám, jako aby neudělal něco špatně. No, počkej, ale tady ta loď je malinko jiná. Jak tam naleze, když dám F-ko? No, trošičku zvláštně, ale přece aspoň tam nalez, jo, aspoň tam vlez. A pojedeš? Jako, jo, už jsem se lek, že by to třeba nechal bejt, nebo tak něco. Jo, počkej, kolečko, asi úplně nemůžu. Já budu chtít, jo, chci tebe. Jo, tamhle už letěj. Takže budeme připravený na tenhle útok, máme tady krásný západ slunce, tak to bude tak poslední, co si užijou. Protože teďka je rozdrtíme, jo. Zajímalo by mě, jestli se tady ta mise dá udělat nenápadně, jo, že? Tak jo, tamhle toho máme, teďka budou tady. Tady jich je hodně. Tak pojď. Takhle, jo. Povedlo se, super. Musíme si dávat asi docela bacha. Protože... Wow. Asi si budu dávat víc bacha než teďka, protože tohle evidentně nestačí. Fakt musíme opatrně, protože máme jeden život pro všechny dohromady, což mi přijde hodně málo. Hele, není někde... Jo, tak to není hráč. To není hráč nebo nějaký nepřítel. Tady se úplně mega bojím. Že budou i za mnou, chápete? Že budou... Snad ne. Jo, tebe asi střívet nemusím. Jo, wow, mě děsí teda. Tak jo, tady bude něco asi. Pojď. Tak, jo, jednu jsme vzali. A zase je někdo mrtvý, jo, prostě taky nemůžu dávat trochu bacha. Ne, to ne. Oh. Tak, tady asi už nic zajímavého zrovna není. V koupelně asi nic taky nebude. Ne, to fakt ne. Ty seš. Jo, tak jdem dál. No, tady nikdo není. Co to? Ten se... Co to tady vzal? Jako... S tímhle tady... Ne! To bylo schválně. Tyjo, ne, jak jsem to mohl zkazit, to nechápu. Já jsem je právě vůbec neviděl, tak... Škoda, to mě dost štve, že se nám to nepovedlo. Ty seš mi podezřelej, hele. Víte, takovej ten, chápete, prostě takový slušný oblečení. A ke všem zády, jo, prostě tady takhle jako stojí. Ten je tady mi nejvíc podezřelej, jo. Počkej, cože, co je? No tak jako, hele, jsem nemířil ani na tebe, se uklidni. Ten si myslím, že jako... Ten tam kuje nějaký pikle na tom mobilu. Ne, tak ne. Nakonec jsem tady ten špatný já, jasně. Zdravím. Nesmím vzbudit v podezření. Takže takhle půjdem, ahoj. Počkej. Já jsem chtěl zamávat, ale... Místo toho to vypadalo jako, že mu chcem udělat něco jinýho, no dobře. Můžeme do toho... Je. To je v pohodě, já jsem zvyklej, ohni vzdornej a nemusíte se mě bát. Počkej. Jo, vlez do toho. Počkej, ne, hloubějc do moře. Tam ne, to jdeš špatným směrem, hele, počkej. Jo, namočili jsme ho. A teďka utíkej tam. Ne, to po tobě nikdo nechce. Říkám ti, běž tam, nebo bude zlé, tak počkej, zkusíme lehce přitvrdit a. Co to,
co to bylo, viděli jste, jak ho to vyhodilo? Tohle asi úplně v plánu nebylo, jo, ale... No, tak asi už Hošan toho mnoho už nám nepoví, no. Tak co se dá dělat? Doufal jsem, že si tak nějak jako pohrajem takhle v moři, že on takhle bude jako... takhle vbíhat a já ho budu zahánět a on tak jako úplně tu střelu nevydržel, no tak třeba příště to bude lepší. Ne, tady nás čekají, takhle jsme to přece nikdy nechtěli. Jo, pojď, a tady se schováme. Tady se schováme. Tak. Tak, a tady na... To nás tady fakt někdo vidí? Děláš si ze mě srandu, jak mě tady může někdo vidět? To jako, promiň, GTAčko, ale... Odkud? To teda moc jako nechápu. Oni jsou už tady. To by mě zajímalo, co mi tady udělají. Jestli sem tady na mě vlítnou. Jsem fakt hrozně zvědavej. Jak si poraděj. Jo, aha, oni mě viděj. Tak trochu. No. Tak teď už ne, teď už mě neviděj. Hele tyjo. Zatím nic moc, jako čekal jsem, že to tady pořádně rozjedou a zatím teda jsem jednoho musel zabít, nedával mi na výběr. A druhej tady jako, to teda jako bylo dost ubohý od něj, no. Ten se snad postará o zbytek a jako tam ty hušení, no to teda nevím, to mi přijde hodně směšný. A co tady, letadlo, počkej. Totiž vrtulník. To bude stačit, ne? Jo, ale počkej. On po nás někdo střílí od někud. Ne! Ne. Tak asi příště, no. Asi příště, vypadá to, že policajti nás... Cože? Oni mi sebrali auto! Oni mi sebrali auto! To není možný, tak počkat, teď na to musíme teda pořádně. Tohle si nenecháme líbit. Zavoláme si naše rezervní vozidlo a... A budem... Jo, už jsem lek ani, že mi ho nepřiveze. On je občas tak neschopnej, že prostě... Oh, škoda mluvit. Já se vám nějak tady jako prokličku. No, přesně takhle. Tak, teďka vezmem auto. Ne, mapu. Ne, mapu takhle. A písničku poslouchat nebudem. Tak, a to auto, oni mi ho zničili. Že mi ho zničili. No tak to jsou teda pěkný hnusáci. No, tak to vypadá, že si ho budu muset zaplatit. Tak počkat, kolik mě to bude stát, hele. Poslední šance, jestli to bude stát málo, tak je to v pohodě. Ale jestli ne... Jo, 9000, tak to vám jako odpustím snad i. Co to sakra, viděli jste to, co já? A je to. Easy. Ještě ho vyberem, tady máš nějaký penízky, no tak to už je moje teďka. 460, no tak to je snad nejvíc, co jsem kdy z někoho dostal. Užij si to tady a my jedem někam do hor se schovat před policajtama, protože ty by to třeba úplně jakoby nesouhlasili s naším způsobem vydělávání. To se stává, takže musíme odjet. Pojedem na takovou delší dovolenou. Hele, pojedem tudy. Kde odbočíme? Jo, tady do svého bytu, hele, tady pojedem. Tady bydlím. Mě nechte. Oni mě neviděli. Oni mě fakt neviděli. Hej, tak to je... To ne. Oni mě ale uvidějí, já to vím. No, jasný. He, jsem to přivolal. Tak počkej. My je také jako očuráme, jo? Vyjedem opačným vchodem, než jsme přijeli. A kam teď? Hele, kam teď? Takhle, oni takhle přijedou, jo? Takhle nás objedou a já je takhle přeskočím, jo? To bylo chytrý. No, úplně, no, jo, a ještě měkký přistání, no není to skvělý, ne, není, no, ale tak co se dá dělat. Jo, aha, tak to jsem nečekal, že to bude něco takový, tak počkej, jaký si vezmem? Co to je?
Tak tohle bych si teda nikdy nevzal, to musí být strašně pomalý. Já nevím, jaký nejlepší tam patří. Jako abych si vzal nějaký... Hej, tak tohle musí být skvělý. Kolik mám času ještě? Ještě hodně. No, vezmem ho. Tohle to je jasný. To bude úplně úžasno skvělý a můžu se podívat, co si vzali, ostatní nemůžu. Doufejme, že to naše jako celkem půjde, aby to nebylo takový to, jako že si špatně vyberu a všichni mi ujedou hnedka od začátku. To jsem fakt hrozně zvědavej. A on to má někdo koupený, to auto, tak tady bude mít někdo úplně... Kdo ho může mít vytuněný tady z těch? No jistě, že já nemám normální, jenom jsem chtěl vyzkoušet, jestli tyhle auta to nemají zabudovaný. Hele, oni... No to je závod teda tady to. Yeah. Tak tohle jsem ještě nejel. Takovej závod takzvaných šneků. Počkat. Jeď. Ne, počkej, netlač se do nás. No ne. Jo, ne. Tak skvělý, tak jsem poslední, no. Z začátku to vypadalo celkem slibně, ale... Počkej, my máme všichni stejný auto, nebo máme všichni jiný? Já si pořád nejsem jako jistý, co za auto to vlastně máme, a oni jsou nějaký, jestli nemají lagy nebo co, protože jak můžu být zas druhej? Ten zelený mi připadá asi tak jedinej trochu schopnej, a taky ne úplně, jo, protože oni jak se hrozně rozjedou, jo, tak prostě jedou a ona tady, jak jsou tyto ty zatáčky, tak to úplně jako nestíhají, no, to je vidět úplně. A já budu první, to nemůžu uvěřit, že budu první, pojď. Pojď, jedem, teď se nesmíme vzdát. Počkej, tak. Ne, počkat. Super. Pojď, já se rozjedu jako první. Jo, to by šlo. Tohle je fakt závod slimáků. To je závod slimáků tady to. Já se musím připravit, abych to opravil úplně mega rychle oproti ním, protože jinak by mi všichni ujeli zase. Hele, teďka dojíždím ještě nějakýho, že ho možná uvidím, ne? Jo, tam jeden projel, to byl asi on. Ale tyjo, to fakt nemůžu uvěřit tomu, že prostě je to až takhle v pohodě to je. To jsem vůbec nečekal. Kolik mi zbývá dokonce, to asi tam nikde nebude vidět, no asi jenom těžko, ale tak jako mě to zase tak těžký nepřipadá. Tam už je cíl někde, jo, tady je cíl. Hele, počkat, ještě třeba někoho uvidíme. Tamhle v dálce, viděli jste ho? A konec. Tyjo, wow. Tyjo, to z toho nemám ani takovou jako prostě takovou tu radost, jo, že prostě to je úplně těsný nebo tak něco, tady to jako bylo strašně lehký, mi připadá. No, koukám, podíváme se tady to. Rank 220, to jsem zvědavý, jak to bude dávat. Jo, už hraje taková ta akční muzika, že za chvilku vypadnou. Jsme první, jak nečekaný. Náš rekordní čas, který jsem nestihl přečíst. Ale jako jo, já myslím, že to bylo naprosto skvělý. To jsem vůbec nečekal, že vyhrajem. Jo, zatleskáme si, jsme fakt skvělí. Jaký měli? Jo, měli jsme jako jediný tohle auto. Jestli tady bude zase nějaký. To vypadalo jak uši. To byly americký vlajky a byly ve tvaru hvězdiček a byly na hlavě. To jsem prostě ještě neviděl. Jo, a hele, jaký tady máme auta? Co to je za klásu? No, netuším. Ale vypadá to, že tady asi žádný auto nemám. Jak to, že nemám auto v téhle kláse? Prostě nemám, no. Tak jaký je nejrychlejší? Asi si vezmu to nejrychlejší. Tohle bylo dobrý, to bylo slušný hodně. Tak počkat, já chci tohle, jo. To jsem zvyklý, že většinou to tak nějak nestíhám a jsme první. To jsem rád, že vyjíždíme jako první, protože aspoň se nám tady nebudou lidi plíst, nejsme. Co to sakra, s čím to jede? To mi připadá, že ten nemůže vyhrát. A jinak ty ostatní mi připadají extrémně rychlí. Já bych do něj nechtěl úplně přímo strkat. Jo, vzal jsem ten checkpoint. Super, jsem úplně nadšenej. No tak, přece nás nemůže ten oranžovej předjet.
Jejda, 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 tak tohle je masakr. Jsem čtvrtý ze sedmi, nás je sedm. Jsem myslel, že nás je tak pět. Jo, pojď, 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 pojď. My se nenecháme, my se jen tak nenecháme. My se nenecháme. Hele, jsme třetí, to je paráda, to je úplně v pohodě. To je úplně v pohodě. Tohle auto si myslím, že taky není úplně špatný. Tady musíme malinko přibrzdit. V zatáčce. A hele, jak oni jsou? Jo, oni jsou úplně těsně dva za sebou. To je dobře, to je pro nás jedně dobře, protože je možnost, že se budou snažit jeden toho druhého vystrčit, že jo? A my dostaneme tím pádem příležitost se tak nějak dostat mezi ně. Dostat nějak zase... A malinko na lepší příčku. A jako dojíždíme, tak nějak jako řekněme lehce, ale dojíždíme, protože oni se navzájem brzdí, že jo, jak jsou dva. Jak jsou dva, což je zase blbý v tom, že za chvilku bych třeba já se mohl stát jeden z těch dvou a teďka ne, počkej. Ne, co to je, jak to, že mě to vyhodilo takhle? Pomoc, aspoň ty se před nás nesmíš dostat. Jo, to vypadá v pohodě. Teď tam nejezdí, ne! To není možný. To není možný. Jak to? Jeď. Já nechci být poslední. Jeď. To není možný. Já fakt... To teda nechápu, jak se stalo. Oni nás fakt všichni předjeli a jsme pátý. No tak ještě je pořád šance, že předjedem tady toho oranžovýho, protože ten mi připadá absolutně bez šance. No tak, už je někdo... Ne. Už je někdo v cíli, jo? No super. Paráda. Tak pořád máme šanci předjet tady toho šana. Jeď. Pojď. Jo, jsme čtvrtý. Tyjo, prostě... tak to bylo hodně děsný. Sice pozice je mizerná tak jako tak, takže... Jako není moc co řešit, ale... Mám hroznou radost, že se mi to aspoň povedlo. A on vyhrál fakt tady ten. Aha. Končím. Nemůžu uvěřit tomu, že jsem navigátor, nebo jak se tomu říká, když jsou dva v autě. Jeden je řidič, to vím, a to ví asi každej. A jeden je navigátor a prostě já nebudu navigovat někoho jinýho. Prostě tenhle závod jsem jednou jel a nejen, že samozřejmě je zbytečný se snažit mu něco říct, protože ve většině případech je tomu, kdo řídí, úplně ukradený, co vy chcete, ale... Prostě i tak, prostě někomu říkat, jak má jet, ne, to není úplně super zábava. Hele, hoši, jo? Takhle by to nešlo. Ještě vezmem tebe. No, jen se snažte to projet, to se vám nepodaří. Pojď a ještě. On to projel. Tak, a co uděláte teď? Hele, oni... No tak, snažte se, pořádně. No tak přece si to nenecháte líbit, hele, jo. Prostě... Počkej, co ty nám chceš... Hele. Já si tady v klidu si tady vychutnávám to, že ty lidi nevědějí, jak mají prostě projet tou zácpou, kterou tam vytvoříme. Přijede někdo v bílém autě, ještě sebraným nejspíš z ulice, vystřelí... Co to na mě vůbec střelil? To vypadalo jak z nějakého raketometu. A prostě... Jako... What? To teda by mě zajímalo, jak to udělal, jo? Tady to... To se mi nikdy ještě... Nebo jestli na mě hodil normálně tu sticky bomb, to... Fakt jako netuším, co to teda bylo, jo? Jo, takže si koupíme náboje. Jsme připravený a jo, aspoň, že to je vyrovnaný, jo, já nesnáším, když jsou třeba dva proti jednomu, nebo tou, když jsou třeba tři proti dvou, tak to jde, jo, ale když jsou dva proti jednomu, to je fakt hrozný. Jo, máme motorky, vypadá to, že máme motorky a zajímal by mě, co je hlavní cíl, abychom udělali. Co si vezmeme za zbraň, počkej, já bych chtěl, jo, přesně to chci. Podaří se to takhle projet? Nepodaří, oni nás hrozně zkosej.
počkej, půjdem tady s naší kamarádkou, kterou právě zabili. Jo, je to tam. No tak, ale tak jako jo, dali jsme dva a jednou jsme umřeli, jsem spokojený, ale chtěl jsem ho zabít, A ne, příště víc na hlavu musím mířit, jo, protože tohle bylo hodně špatný. No vedle samozřejmě. Jo, povedlo se, super. Super. Pojď, tebe vezmu. No tak holka. A jedem. Tak ne, to jsme si ji teda moc neužili. Čekal jsem, že na ní aspoň takovou chvilku bychom mohli jezdit, a ne, oni nám ji nenechají. Kde seš ty? No tak, ukaž se. Jo, tady na tom rohu zmizel. Jo, tak to bylo krásný, Tak to jsem úplně spokojený, mega teďka. Tak, jedem. Teď si musíme chvilku dát pauzu. Není... Nahoře někde, nebo? No, zbývá nám posledních pár vteřin hry. Tak zkusíme tamhle toho, třeba to ještě otočíme, stačí nám 3 killy. Jo, máme jednoho, pojď. A ne, tak teď už to nestihnem. 4 killy, to už asi nepůjde, tak teďka 3, pojď ještě. No tak ale jako, snažili jsme se. Super, jsem zvědavej, jaký tenhle závod bude. Počkej, má šanci vůbec, když bude mít BMX, tak může mě vůbec... Ono to bude fakt v tomhle městě. Ale není to teda s autama. A teď nemá šanci takhle vůbec. Nebo má, počkej. Počkej, ona je... Ne, počkej, co to... Ona je hrozně rychlá. Já jsem to nějak asi bugnul na začátku, protože já jsem si omylem dal špatně to... Jo, tak teďka už jsme jinak rychlí. Jsem si říkal, jeď. No jo, nějaký z boku a je to. Jo, tak tady to je úplně mega hustý, jak to prostě takhle na těch kolech to tady rozjíždějí. Wow, tak tohle bych fakt nikdy nedal teda. Jedu dobře? Jo, jedem dobře. Jak to projíždíme touhle stokou, ale ona fakt s ním nemá šanci, mi připadá. A ona vypadá, že ani ta výdrž jako nějak moc nedochází. Myslím si, že tenhle ten závod zas tak těžký nebude. Zajímalo by mě, jestli jde slíst z toho kola a vzít si auto. To je jako takový, si říkám, že by to mohlo jít, to by mohlo být celkem zajímavý. On to lívnul, to bylo jasný, no. Jo, cíl, konečně. Já jsem se tak, že to nikdy neskončí tady to. Konečně. Jo. Je to tam. Pojď, teď to, tohle je úplně těsný, pojď. Je to tam, jsme první. Ah, životní výkon, tohle to je životní výkon, lidi. My jsme fakt dostali nějaký peníze. Jo, wow, fakt jsme vyhráli, nemůžu tomu uvěřit, že jsme prostě první z jednoho, no. Tak jo, dobře, jel jsem úplně sám a ještě k tomu všemu, prostě, jel jsem úplně sám, no. Dobře, ale jeden, je, jako odpojil se, jo, to nebyla moje vina. No, tenhle závod byl hodně špatný. Tak jo, loučím se tady s váma se svým autem. Hrozně moc vám teda děkuju, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete hodnotit lajkem či odběrem.
Určitě, pokud chcete další díly také z GTAčka online, stačí jenom napsat do komentáře. Já se s vámi loučím, uvidíme se v dalších videích a zatím čau čau!